Tak prosím. Menzi Masarykovy univerzity nově studentům nabídnou 5 jednotných jídel a snížené ceny. Dvě zvýhodněná obědová menu je tak od 1. března výjdou včetně polévky na 85 korun. Menu doplní ještě 2 druhý jídel, z toho jedno masové a druhé vegetariánské a veganské. Nebude chybět ani populární minutka, tedy smažený sýr s hranolkami. Menzi tím reagují na výsledky průzkumu spokojenosti, ze kterého vyplynulo, že právě cena dotazované trápila nejvíce. Šetření se zúčastnilo téměř 4000 studentů a 800 zaměstnanců. Další z cílů té racionalizace stravování v menzách je samozřejmě nalákat co největší počet zaměstnanců a studujících do menz, protože my na Masarykově univerzitě historicky evidujeme počet vydaných porcí a z dalších výzkumů víme, že stále jsme se ještě nedostali na předcovidová čísla, to znamená třeba z roku 2019. Objednání jídla předem pomocí aplikací Mobile Credit či Web Credit si studenti pojistí, že na ně jídlo zůstane i ke konci otvírací doby. Mimo jiné, tím také podpoří udržitelnost menz.